Je, mě by zajímalo, proč jste vybrali kraje vlastně vůbec. Že v té době nic, jiného to neutáhlo takhle. Unreal nebyl ještě jako. A on teda ve skutečnosti to Unreal to neutáhne ani teďka, <laughs> jako to vypadá. Jako já jsem se bavil s borcem a co dělají Vyčera. A, a, nebo ze studií, co prostě se teďka snaží dělat nějaký open world hry prostě na, na Unrealu, protože na Unrealu jako vlastně žádný open world hry moc, teď, No ne, no právě, že to není pravda, že všechny ty velké hry mají vlastní enginy, jako, že jo, to všechno je na vlastních enginech. A teďka prostě CD Projekt jako přešel na Unreal, přičemž měli vlastně podle mě dobrý vlastní engine. No a slyšel jsem takový zvěsti, že teďka jsou z toho dost jako... Že se neudělal chybu. Tak, no, bavil jsem se s jedním člověkem, jehož to... jméno nemůžu samozřejmě říct, a, a, říkám mu, tak co, Andrej, On super, už tam, už tam máme udělaný kus jako nějaký krajiny, a to říkám, no a v Open Worldu? No to ještě ne. Voznáme-li to když, do, přitom... rok, rok, dva zpátky, a prostě furt jim to nejde, hmm. tak jak jim to je vlastně je super, kre, jako... Teďka, jak udělali vlastně, vylepšili tu grafiku kvůli těm koncentrám <coughs> dále, to je furt nádherný, to je blázen že se mi to extrémně No, ale jako, no, jako, tak jednoznačně, tak jako samozřejmě ma, v tom Anilu máš obrovský tým, který má strašně moc prachu, že jo? a každá píčovina tam jako může na to nasadit 10 lidí, že to budou dělat, ale vlastně jejich dlouhodobý problém si myslím je, že, že jako vždycky se jako ukážou, ono to vypadá strašně super, a pak když to chceš použít, tak zjistíš, že to jako je strašně super, pokud děláš hru, která se odehrává v jedné místnosti, je tam člověk a pes. No, a, a není tam žádný kaktus, ty vole protože renderování kaktusů je problém, ty vole. Jako, rozumíš, jako, a, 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 jo, že prostě, když seš udělá hru spouště, kde nejsou stromy, tak jako super. Což je by the way, přesně, že třeba Metal Gear 5, který teda není na Unreal, tuším, nebo ne, ten je na něčem jejich vlastním, no, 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 ne, ne, ne. A, ale jo, prostě kdybyste chtěl udělat hru a na Unrealu z nějakých skal, tak super, ale neuměli stromy strašně dlouho. Protože ten jejich nanajt prostě neumí, neměl, doteďka neuměl generál vegetaci. Teď ji teda umí, a jsou úplně boží věda, že jo, jako jakých lesů prostě v Unrealu. A ještě nejlepší, že ty lesy si můžeš koupit od nějakého franty za tisíc dolarů a můžeš dát hru z lesa. Prostě my jsme to kurva dva roky vyvíjeli, stromy, ty vole, a nějaký no, franta. No, generaci tom, no, no ale v tom nejde. shopu prostě franta prodává stromy do různých vegetačních pásem, prostě ty stromy prodávají božsky a tak, až na to, že pak se podíváš, že jo, na nějaký demo a zjistíš, že to sice vypadá úplně božsky, jako fotky prostě, jako film ale musíš na to mít komp za 200 litrů a maximálně 4 lidi tam můžou chodit, protože pak to se, ani na tom kompo za 200 litrů se to v tom nastavení, který ten Franta ti ukazuje, se to nehne. Jo? Prostě, takže, takže, takže jako, a, ten, a, my, když jsme to zkoušeli, tak prostě Unreal nám prostě říkali, jo, to půjde všechno a nešlo to. Zdali jsme tam tři světla a bylo to v prdeli. Do, do, do jsme dali 20 světel a desetkrát tolik stromů a jelo to. Super. A byl taky docela náročný, ten, kam když vyšel. Ale, jako, jako no. trošku víc, no. A. Takže vlastně CryEngine využívá už teď jenom snad, co je poslední hra. No nic skoro. Star se děje vlastní, jo. Což je teda by the way, Star se je teda, way, vlastní, úplně, úplně nechá, jako nechápu, jak to vůbec jako, ta hra je prostě neuvěřitelná. Jakože všichni o tom furt mají nějaký. To je přesně takový to. O starty, to je něco, jak když si povídají lidi o mně trochu. Jakože, jo, to je ta hra, jak žádná hra není, jak okradli vole, dva miliony lidí. Ta hra je úplně neuvěřitelná. Prostě Já si prostě, furt chci zahraje dolar, co do toho no. narvali a narvali to asi 200 milionů dolarů nebo kolik. Ten nejdražší hra. Je tam mě, jako jasný. vidět, ale prostě. Jo. A ta hra furt není hotová, jasně, ale, ale, ty vole, to je prostě, tam můžeš dostat ten, vole epidermický teplotní šok, vole, jak se tomu říká, epidermický nebo něco takového. prostě vylezeš bez kafandru na mráz, jo, a dostaneš tam tenhle šok, ale začneš to fakt jako simulovat realisticky. sedneš si do auta, jsi, jsi v raketě, vyjedeš s obrněným autem z rakety a zamlžeš se ti v okna realisticky, prostě jakéhle tam mají prostě. A hlavně já koukal, teď byl ten single trailer vyšel, že no, no, no. to vypadá tak krásně. Ty se to už 6 let mělo být, ale, jako jo, ale, prostě, ono, ale... Jo prostě, ale všechno, co tam jde dělat, je úplně neskutečný.